dobré ráno. Je 4:49 a vyrážím do Německa. Našel jsem si v Německu karavan, takže jedu pro něj. Tak by mě zajímalo, jestli to bude pravda. 4 hodiny a 35 minut, příjezd v 10:16, 432 km. To by mě zajímalo, jestli to stihnu za tu dobu. Jako je pravda, že už to bude termo, že největší část je po dálnici, ale stejně si myslím, že to asi na tenhle ten čas nevyjde. Tak a jsme v Praze. No, takhle to vypadá. To je paráda. 25 minut kolona. Super. No jo, no. Takže půl hodiny zdržení bude asi tak. Výjezd z Prahy na D5, tyjo. To jí teda za prd. A 8 hodin si už jedu 3 hodiny. Praha teda stála za prd. A na místo máme 285 km. Teoreticky bych tam mohl v 11 hodin být. Plzeň. To je tak vidět, ale je to Plzeň. Napadlo mě, že bychom si mohli pořídit karavan. A hledal jsem v inzerátech v Česku, že jo. Ale v Česku jsem v podstatě jako nic nenašel, anebo to bylo docela drahý. Takže jsem se prosil v Německu a zkoušel jsem to i na Facebooku, Marketplace, že jo, a zkoušel jsem i nějaký holandský stránky, nebo už nevím, co to bylo, prostě nějaké stránky. No a v podstatě něco jsem našel jsem nějaký karavan v Holandsku. Nejdřív jsem teda koukal na třeba Norsko, Švédsko a tak, ale tam to bylo sice karavany v Norsku a ve Švédsku a tak, jako sice tam byly levný, ale jakoby ta doprava prostě a nějaká administrativa, ta by asi nebyla tak složitá, jo, ale prostě ta doprava, že jo, protože tam je loď nebo most a to by bylo drahý. No a tak něco jsem našel v Holandsku, ale v Nizozemí, ale tam jeden karavan mě někdo vyfouk, ten byl docela dobrý. No a pak nakonec teda jsem našel karavan v Norimberku, což je teda kousek, že jo, za hranicema, takže já nevím, 6-7 hodin cesty, takže pohoda. No a takže si pro něj jedu a jedu se na něj teda podívat hlavně. A kdyby to stálo za prd, tak samozřejmě brát nebudu, ale myslím si, že to nebude tak strašný. Hraniční přechod Rozvadov White House. Tam brzo budeme. Je to 15 km, no, a tady si ještě musíme na 70 trošku dálnici a pak jedeme do centra města.
Tady mají zavěž, tadyhle nahoře. To je teda lepší. Tak, tady naštěstí nesjíždíme, ale nemyslím si, že na dalším sjezdu to bude lepší, teda asi. Uvidíme. Jdem. Ani kebab, tady by se šlo najíst. Čeče. Konce Aldina. Odbočte doleva, potom pokračujte rovně. Tady už. Tady doleva. Pokračujte rovně, potom odbočte doprava. No to se myslím. Slepá ulice. To je ono. Ty vole, srdčky tady můj. Odbočte doprava, potom váš cíl bude vpravo. Vidíme, jaký je ten cíl teda. Kdyby to bylo tady. Váš cíl je vpravo.
tady zaparkuju. Kurňa. Cíl, vole. Tak já to zkusím tady znovu, teda to je dovnitř. Vidíme, no. To je tady, ale tady by to mohlo být teda. Tak jsme tu asi. Vole. Má trošku neduhy, no. Tady je voda. A jinak jako to, vole. Jak to jako jde, docela. Svítí, brzdí, to by to nafoukat kola trošku, no. A jinak jako, jak to docela jde. Odemknu. Ne. Takhle. Jo. Vole, to je dobrý. Tak, jo. Ty vole, je to teda malinký, ty vole, strašně. Jo, jde to trošku poladit. Čekal jsem, že to bude trošku větší teda, no. Ale jako jde to, no. Trošku to jako dáme do kupy a bude, ne? Bude jak novej. Ale prchá. Modlo, vole. Jejda. No, musí trošku nějaký věci, vole. Dokonce ty, vole, to je zajímavý. To je zajímavý, ty, vole, tady fungují světla, jo. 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 Zajímavý. Jo. Normálně svítí světla, tyjo. Kdyby se dalo skoro spát jako v tom. Kde to do prdele bere elektriku? To bere jako elektriku z auta? To nevím. Tak na to asi musíme přijít, odkud to bere elektriku. To je set-top box, ty vole. Ty vole, tady jsou tady televize, ty vole, vaši. Dobrý. Zajímavý. Co tady? Ty vole. Tady. Jako ještě jako výbava bude, ty vole. Jasný, když to má nějakou baterku, ale bude z auta, vole, elektriku. Jo, to je dobrý, vole, ještě by nějaký lo. Tak. Zajka. Jedem, no. Pokračujeme dál. Tak jo. Tak konečně Praha, ještě hodinu 40, 155 km. Už mám najeto 817 km od rána. A už mám jako docela dost, no. Bych jako byl rád doma. Karavan jede. Za chviličku vyjedem z Prahy, no. Teď to bude pohoda. Pak už D11 jenom a jsem doma. Ale jako to je docela těžký karavan na to, že jenom 1.6, tak to je docela slabota, no.
spotřeba, ty vole, 10,5 litru. Tak jsem na místě. 979 km, 21:32. A mám dost.